Ahoj všichni, vítám vás u mého dalšího novera a dneska to bude moje sbírka squishy. Tak jdeme na to a teda první vám ukážu moje největší squishyky. Jako první je tu tahle velká kostka. A dala jsem do toho teda houbičky a pliš, takže takhle vypadá. Potom je tu další velká kostka. Do tohohle z toho jsem dala vatu. Tak. Potom je tu tahle kostka, menší. A je taková barevná. Dala jsem do toho vatu. Dort. A dala jsem do toho teda pouč. Je mega dobrý, asi můj nejoblíbenější skupujší. Protože podívejte se sami, jak se prostě vrací, podívejte. Jako, vážně? No. Potom tu mám Pringlesky, který jsem dělala asi jeden celý den, no. Tohle je od mámy, takový jakože medvídek půl. Je mega dobrý. A tady je vzkaz. Další dortík, který je trošku menší. A je mega. Možná je lepší. Možná je lepší, no. Tak. Já vám možná všechny zkoušíky neukážu. Protože to nestihnu asi. No, pepsinu. A budu tady, ukážu vám tady, nebudu vám tady ukazovat jen paper squishy, ale budu vám tady ukazovat i ty kupované, chápeme se? No, milk. Takové, jakože, takový, jako mlíko, dalo by se říct. Nepovedené. Koronavirus. Který je mega dobrý. Tak, Sofie. A napište mi do komentáře, kdo by chcete, co chcete, abych dělala za squishy. Taková ta americká sušenka, mám ještě jednu. Počkejte, já se budu snažit ji najít. No. Prostě vám ji ukážu. Až potom. No takže taková americká sušenka. Donut. Takovej. Nutella. Je dobrá. Tohle to jsem dělala pro moji kamarádku. A dám jí to. Jmenuje se Ela. Tohle to jsem taky dělala pro moji kamošku. Další jména. Jo, a pište do komentáře nějaký jména, který byste chtěli, abych udělala za zkuši. Takže Roman. Čokoláda. Mega dobrá. Kostka. 3D. Další 3D kostka. Další 3D kostka. Potom je to takový jakože lízátko Nim. Jahoda. Dneska se mi zalepovala. Další jahoda. Nepovedené srdce. Takhle vypadá. Jo, a asi jste si mohli všimnout bouřky. Ano, u nás prší. A je to hrozný. Takže srdce, ale zase dobře se mačká, takže. Schválně, co to je? Ano, YouTube.com, někdo by to nepoznal. Někdo to asi nepoznal, protože hodně lidí to nepoznalo. Protože když tam jsou ty oči, chápeme se, že jo? A dala jsem do toho teda rozstříhané squishy.
Dále kafe. A do toho jsem teda dávala taky rozstříhané skubiši. Hranolky od mé kámošky. Další Nutella. To už mám fakt dlouho. Já jsem musela zlepšit. Na Oreo. Ale já jsem se píchla. Dobře se mačka. 100 koruna nepovedená. Počkejte. No, donut. Tortilla od kamarádky a jsou v tom houbičky. Ale musím ještě spravit, takže. Tak. Ta americká sušenka. Nápis z kubíši s očima, to mi dala kámoška. Smajlík. Prostě tohle, nevím, co to je. Prostě taková videohra, tak na tom hrajou ty hry prostě. Dobře se mačká, podívejte se úplně. Dále, avokádo nepovedený. Další donut. Tak, dále. Želé. Nikdo to asi nepoznal, ale já jsem to viděla na TikToku. Tak jsem se tak trošku opičila. Jo. No, co už. No, takže takhle. Já vím, nepovedený. Potom tohle, to ještě musím zlepšit, jakože, protože se blbě mačka. Jsou v tom houbičky. A je to takový milkshake, nebo jak to mám říct. Milk. Mlíko. Dobře se mačka, opět. Jo, a byly v tom houbičky. Já moc do těch skubišíků buď dávám, já do toho buď dávám houbičky nebo pliš a vatu jako to moc ne, to už ne. Předtím jsem do toho dávala vatu, ale teď už ne. No takže palačinka, já jsem tam zapomněla dal to máslo a já úplně ne. Já jsem si skoro vypotřebovala celou hnědou pastelku nebo fixku. Moje jméno Emma. Potom nepovedené srdce, které hned půjde do koše. Vůbec se nevrací. Nejde to, je to strašně tvrdý. No, tak co už. No a teďka vám asi ukážu už ty kupované skubiši. Tak jdeme na to. Jako první tenhle. Tady je docela tvrdej. Takže. Yeah. Takže. No. Potom je tu sestřička a ta už je měkčí. Voní po vanilce. Jo a omlouvám se za světlo. Ale ono jakože. Ono jsou dvě. Ono už jsou 3 hodiny a už mám rozlí světlo, ale. Je docela tma. No, takže tohle. Jo. No, potom tu mám kačenku. Je. Takhle. Tenhle skubiši voní po nějakých oříškách. Nevím. Něco mě to hodně připomíná. Čínské nudle. Mega voní. Oh my god. Taky po vanilce. Takhle vypadá nějak. Zmrzlinka. Taková. Dobrý. Sněhurka. Měla jsem popelku, to už jste mohla v jednom videjku vidět, ale roztříhala jsem ji.
protože vlastně jí se utrhla ta hlava, jí se utrhly ty šaty a prostě, tak se mi to už nelíbilo, tak jsem to rozstříhala, no. Takže tak. Mě z toho předtím z té vůně strašně bolela hlava. A i teď mě z toho bolí. Tak čokoláda. Vy vidíte nějaký jinak? Jako, nevidíte vy stejně. Potom tohle. Mega dobrý. Ten už ani nevoní moc. Skuviši. A poslední skuvišík je tu tenhle. Tenhle sobíček. Na prstě. No, takže asi to bude pro dnešní videjko všechno. A v příštím videjku vám ukážu vlastně moje sbírka slezů. Moje slezy vám ukážu. Ale nevím. Ale jdu si to uklidit a budu to uklízet teda s váma, takže jdem na to. No, takže jsem se rozhodla, že vám to natočit nebudu, natáčet nebudu. Takže, tak no. Uvidíme se u dalšího videjka. Ahoj!